Dobrý den, mé jméno je David Kaňovský a tímto vás vítám u 20. pokračování svého videoseriálu o pěšcových strukturách. V minulém díle jsme se zabývali pěšcovou strukturou Benoni, čili pěšcovou formací, která je sice částečně blokovaná, ale zároveň je i otevřená a poměrně pohyblivá a dynamická. Pověděli jsme si něco o základních plánech hry, jak z pohledu bílého, tak z pohledu černého. Řekli jsme si něco o tom, kam které figurky většinou chodí v dané pěšcové formaci, kam se schovávají králové, a ukázali jsme si to na jedné konkrétní partii, ve které se černému nepodařilo zavčas vytvořit adekvátní aktivní protihru, protože, jak jsme říkali, ta pěšcová struktura Benoni je z pohledu černého přece jen strategicky asi trošku slabší. Bílý má poměrně příjemnou výhodu díky té prostorové převaze a právě proto musí být černý aktivní. Pokud není dostatečně rychle aktivní, tak se může stát to, co jsme viděli v té minulé partii, kde se bílý krásným způsobem dostal k průlomu E5, což je jeho hlavní plán v této pěšcové struktuře. Díky tomu průlomu E5 získal ještě daleko aktivnější místa pro svoje figurky, které se strašlivě rychle rozehrály, a černému zbyla děravá pozice, zcela pasivní figurky, a nezbylo mu než se vzdát, protože vůbec neměl žádnou šanci už v té partii vzdorovat. Dnes se podíváme ještě na jednu partii, na tu pěšcovou strukturu Benoni, o které, jak jsem už říkal minule, je přece jen trošku složitější z toho strategického hlediska, a rovněž i ta dnešní partie nebude úplně jednoduchá. Je potřeba jít docela do hloubky té partie a důrazně si vysvětlit některé myšlenky, které se v té partii staly, ale myslím si, že o to je právě ta partie ještě krásnější. Je to souboj mezi velmistry Michalevským a Soloženkinem, což nejsou žádná světová jména, nejsou to hráči úzké světové špičky, ale velice silní hráči, velice silní velmistři, a partii se hrály v roce 1999. Začátek byl podobný jako v té předchozí partii, čili D4 F6, jezdec C3 E6, ale bílý v tuto chvíli nezahrál ani jezdec C3, ani jezdec F3, ale zahrál G3. Rovnou tím pádem vyjasňuje černému svůj další vývin figur, protože když už bílý zahrál G3, tak je naprosto jasné, že bude hrát střelec G2 a tím pádem svého běloplné střelce vyvine takzvaně do domečku, právě na to G2. A černý na to reagoval právě tak, že zahrál C5, čili opět provedl ten boční úder jako v předchozí partii, a bílý i tentokrát zahrál nejprincipiálnější odpověď na ten tah C5, a to je D5. V okamžiku, kdyby černý nechtěl, aby bílý právě to D5 zahrál, tak musí zahrát nejdřív D5 sám, ale pochopitelně to by pak vznikaly úplně jiné pozice, a černý chce dokázat, že mu vlastně až tolik nevadí, že si bílý vytvoří toho silného předsunutého pěšce na tom D5. Černý vyměnil na D5 a zahrál D6. A dostali jsme se tím pádem opět do té pěšcové struktury Benoni, i když maličko jiné. Už v tom předchozím díle jsme si ukazovali, že takové to klasické rozestavení dané pěšcové formace je, když bílý má ještě pěšce na E4 a má tím pádem ty pěšce E4 D5 proti černým pěšcům D6 C5. Ten tak E4 ovšem dělat nemusí, i když nejčastěji se to hraje právě s tím E4. Může zvolit trošku i jiné systémy vyvinu figur. Právě jedním z nich je ten tak G3, kde naopak bílý ten tak E4 často odkládá, protože jakmile zahraje střelec G2, tak vlastně ten pěšec na D5 je dostatečně krytý a bílý zatím nepotřebuje ten tah E4.
A na této participrávě ukážeme, jakým trochu jiným způsobem může bílý hrát tady tu danou pěstovou strukturu i bez toho tahu E4. Bílí pokračovali zde z C3 a černý, tak jak jsme opět už i v minulém díle říkali, zahrál takzvané moderní Benony, což je systém vývinu z G6. Čili i černý si vytváří domeček pro svého černopolného střelce, protože černý střelec po vývinu na G7 bude stát velice dobře na té diagonále A1 H8. Partie pokračovala jednoduchým vývinem figur, střelec G2, střelec G7, jezdec F3, rošáda. A černý v tuto chvíli zvolil tah, který jsme viděli už v minulém díle, a říkali jsme, že je velmi podstatné, aby se černý rozhodl, jakým způsobem bude vyvíjet svoje figurky, respektive jaký plán hry v první řadě zvolí v té partii. Protože se od toho právě hodně odvíjí ten vývin figur, konkrétně to, kam půjde ten černý jezdec. A říkali jsme, že pokud černý zahraje jezdec D7, tak ten jezdec časem míří na políčko E5 a celkově blíž tomu královskému křídlu a v ten moment černý hraje především na tom královském křídle. Druhou možností, kterou zvolil černý i tady, je jezdec A6, s tím, že jezdec míří na C7, odkud pak případně napadá pěšce na D5 a také hlavně podporuje tah B5, což, jak jsme si říkali, je jeden ze dvou hlavních plánů černého. Zahrát B5 a vyjet celkově těmi pěšci na rámském křídle dopředu, protože černý má tady určitou prostorovou převahu díky tomu, že tam má tři pěšce proti dvěma. Možná zatím ta prostorová převaha vidět není, ale teoreticky později být může, právě protože na tom daném úseku šachovnice máme z pohledu černého o pěšce navíc. Tady ten plán související s tím jezdec A6, jezdec C7 má poměrně velkou logiku, protože v okamžiku, kdy bílý vyvinul svého střelce na G2 a ne například na D3, tak jak to většinou bývá, nebo na E2, celkově na tu diagonálu F1 A6, tak v ten moment bílý méně kontroluje právě to políčko B5, protože teď kryje jenom bílý jezdec a tím pádem je pro černého snažší dostat se právě k tomu postupu B5. Proto tady ten manévr jezdec A6, jezdec C7 má v podstatě ještě větší logiku než v těch variantách, kde bílý vyvíjí střelce na té diagonále F1 A6. Ale jak jsme viděli v předchozí partii, i v takovém případě je to určitě zcela reálný plán za toho černého. Bílý pokračoval tahem jezdec D2. To už pro nás také není nic překvapivého, už jsme to rovněž viděli v minulé partii. Bílý jezdec sice stál na F3 hezky, ale pomocí tahu jezdec D2 chce provést manévr jezdec D2 C4. A právě to políčko C4 je výborné pro toho jezdce v pěšcové struktuře Benony, protože jezdec krásně míří na centrum, napadá toho pěšce na D6, případně míří i na to dámské křídlo. Takže těžko ten jezdec může mít lepší políčko než právě C4. Černý jezdec C7 a bílý jezdec C4. To by se teď na první pohled mohlo zdát jako vlastně nepřesnost za toho bílého. Jak to, že vlastně bílý hraje E4? Když ten tak ještě vrátíme, celkem jasně jsme v minulém díle řekli, že jakmile černý má připraveno B5, tak bílý hrává tah A4. Právě aby ještě lépe pokryl to políčko B5 a za černého nebylo až tak snadné provést právě ten tah B5. Bílý ale se rozhodl tady ten tak vůbec nezahrát. Obejít se bez něho. A zase je to trošku takové specifikum té výstavby s tím G3 a střelec G2 v té pěšcové struktuře Benony. A to, že bílý až tak vlastně svým způsobem nepotřebuje bránit tomu tahu B5. Proč, to si vlastně ukážeme za chvíli.
Bílý, pardon, černý tuto chvíli klidně mohl zahrát to B5, ale teď by to ještě nebylo úplně vhodné z hlediska taktiky. Protože tady po B5 musí černý počítat s tím, že by bílý mohl zahrát jezdec bere D6. A tady by se právě mohla ukázat velká síla toho střelce na G2 a na té diagonále H1 A8, protože po dáma bere D6 by přišlo střelec F4. Jakmile ta dáma někam ustoupí, tak přijde D6, čímž pak bílý napadá jezdce na C7, napadá věž na A8, krásně se otevřou ty jeho figurky a to černý úplně nechce, protože přece jenom ty jeho figurky naopak ještě úplně nehrají. Proto černý tady zahrál tah, který také bývá poměrně typický a častý v té pistové struktuře Benony, a stalo se jezdec FE8. To sice vypadá hodně pasivně, a samozřejmě je to pasivní tah, nemůžeme říct si, že ne. Nicméně ten jezdec na tom E8 plní poměrně důležitou funkci, a to, že právě kryje toho pěšce na D6 a zároveň tím černý otevírá toho svého střelce na G7. Takže ten tah, i když je pasivní, tak určitě špatný není. A bílý v tento moment zase klidně mohl zahrát ten tah A4, ale znovu se rozhodl, že ho vlastně až tolik nepotřebuje. Zahrál jednoduše střelec F4. A černý v tento moment už nezaváhal, když to tak řekneme, a zahrál ten tak B5, protože tady už nehrozí žádné braní na D6, z toho by bílý tolik nezískal. Nicméně zase měl černý i jiné možnosti, co tady zahrát. Například, jak jsem říkal v minulém díle, v těchto variantách, a v té pěšcové struktuře Benony se často dělávají tahy, které mohou vypadat na první pohled poměrně zvláštně. A třeba v tuto chvíli černý mohl zahrát G5. Což vypadá jako strašlivě divný tah, protože tím černý hrozně oslabuje to svoje královské křídlo, výjíždí dopředu pěšcem, který stojí před vlastním králem. Jak to, že si černý může takový tak dovolit, ani nemá moc aktivní figurky. Pravda ovšem je, že tím tahem černý spasivňuje toho bílého střelce, který teď musí někam dozadu. A černý například v dalším průběhu může zahrát F5 a třeba něco jako F4, čímž by mohl získat více prostoru na tom královském křídle. A tak, jak jsme říkali, ve své podstatě bílý i černý mohou tu pěšcovou strukturu Benony hrát aktivně na obou křídlech a třeba i kombinovat oba ty své plány hry. Nicméně černý po střelec F4 udělal B5, což vypadá velice logicky, proč černý nezahraje B5, když může, když bílý nezahrál ten svůj tah A4, ale tady právě si ukážeme, že v tomto případě to až tak nemusí vadit tomu bílému a proč on vlastně tak trošku chce, aby černý zahrál to B5. Bílý jezdec totiž neustupuje nikam dozadu, ale hraje jezdec A5. A teď se vlastně ukazuje, proč bílému ten tak B5 až tolik nevadí. Ten bílý jezdec totiž míří na tady to políčko C6, kde bude stát velmi pěkně, bude tam hodně omezovat ty černé figurky v pohybu a právě pro tuto variantu je to velmi typické, protože ten střelec z G2 ideálně podporuje toho bílého jezdce přes toho svého pěšce. Čili zase jinými slovy, pokud by ten bílý střelec stál někde úplně jinde, právě třeba na D3, na E2, tak tady ten manévr až tak silný nebude. Protože černý by toho jezdce mohl jednoduše vyměnit a bílý pak moc nemá jak krýt tam toho svého pěšce. V okamžiku, kdy je ale ten střelec na té dlouhé diagonále, tak je to něco jiného. Černý pokračoval B4, když už se dostal k tahu B5, tak proč nevyhánět ještě druhého jezdce, a bílý velmi jednoduše logicky skočil jezdec E4 do centra.
No a už v tuto chvíli, i když máme teprve 14 tahů odehraných, je ta pozice, jak vidíme, velmi složitá, komplikovaná, tak jak tomu ostatně často bývá právě v těch variantách Benony. Protože ty bílé i černé figurky tady vlastně stojí na obou křídlech, už tady začínají viset nějaké figurky. Vidíme, že tady vlastně bílý klidně šel jezdec E4 a vůbec tady nekryl pěšce na B2. Trošku ignoruje toho pěšce. Takže je třeba otázka za černého, má brát pěšce, nemá brát pěšce. Stojí to za to, protože černý přece jenom má figurky docela pasivní, nemá dokončený vývin. Je ta situace opravdu rozhodně nejednoduchá a nebudeme se pouštět do příliš velkých detailů v té pozici. Černý každopádně zahrál jezdec B5. Ještě než si ten tah ukážeme, zajímavé mohlo být, jak střelec bere B2, klidně to opěšte vzít, anebo třeba střelec A6. Vývin střelce, na tom A6 stojí teď velmi pěkně, útočí tady na toho pěšce E2, který vlastně nešel na to E4 a na E2 může být někdy trošku slabinou. A hlavně po tom tahu jezdec B5, respektive tím tahem jezdec B5, černý už po třetí hraje touto jednou figurkou, tím svým jezdcem, a pořád mu zůstává několik figurek, které vůbec nehrají v tuto chvíli. Takže proto možná bylo lepší právě to střelec A6, aby se černý snažil rychle rozehrát i další figurky. Bílý zahrál jezdec C6 a černý zahrál dama D7. On teď tak jezdec B5, ne že by neměl logiku, naopak. Z políčka B5 ten jezdec mimo jiné kryje pěšce na D6, ale hlavně může třeba někdy skočit na D4, takové další pěkné centrální políčko pro toho jezdce, tím třeba vyměnit tady tento pár jezdců časem později. Černý může střelat z B7, ještě zvýšit potom tlak na toho bílého jezdce, který, jak jsme říkali, stojí pěkně na C6, ale je pravda, že teď už se nemá jak vrátit zpátky a může tam někdy později mít trošku problémy. A v tuto chvíli je otázka, jak to vlastně bílý má hrát dál. On sice má pěkného jezdce na C6, hezky tady útočí na toho pěšce D6, jezdcem a střelcem, ale, a to je právě to, ale. A tady se schválně můžete zkusit sami chvíličku zamyslet, jestli by vás napadlo, jak má dál bílý v této pozici pokračovat. Bílý tady určitě mohl jednoduše pokrýt svého pěšce na B2, třeba tahem dáma D2, řekněme. Ale černý pak právě zahraje to svoje střelec B7, jezdec D4. Bílý sice by pokryl pěšce, ale nevytvářel by žádný problém tomu soupeři. A právě, jak jsme říkali, pro černou je strašně důležité dostat se k té aktivní protihře, kterou by tady právě mohl získat tím sub7, jezdec D4, později může třeba zahrát něco jako F5, nebo ještě předtím připravit H6 a G5 a vyhánět ty bílé figurky pryč z toho centra a pryč od napadání té černé pozice. Proto tady bílý zahrál opravdu nádherný tah, takový velice nečekaný, ale o to silnější, a přišlo A3. A tady právě krásně vidíme, že i když černý začal aktivně hrát na tom námském křídle právě tím manévrem jezdec A6, jezdec C7, výpadem B5, B4, tahem jezdec B5, tak vlastně bílý taky chce hrát aktivně na tom dámském křídle. A tím tahem A3 krásně bourá tu pěšcovou strukturu černého, hlavně toho silného pěšce na B4, a vůbec mu nevadí, že nadále visí pěšec na B2. A hlavně mu nevadí to, že případně ztratí, lépe řečeno obětuje kvalitu, protože to je právě myšlenka toho tahu A3. Kdyby černý vzal střela z bere B2, tak teď bílý rozhodně nebude ustupovat tou svou věží, ale vezme jednoduše na B4. Protože po střela z bere A1, dáma bere A1,
což ostatně něco podobného vznikne i v partii, má bílý nádhernou kompenzaci za tu kvalitu, protože má dvojici střelců, získal tady krásnou aktivní dámu, černá pole kolem toho černého krále jsou teď oslabená právě bez toho černopolného střelce a ta černá pozice je hodně nepříjemná. Ukážeme si to v té partii, protože tam vznikne něco velmi podobného. Černý po A3 vzal rovnou, B bere A3 a bílý to nebude brát věží, zajezdce dávat tu svou věž nechce, ale zahrál B bere A3. A znovu klidně nabízí čistou kvalitu svému soupeři, protože moc dobře chápe, že ten střelec na G7, ten černopolný domovník černého krále, je objektivně v dané pozici a v dané pěšcové struktuře stejně silná figurka jako ta bílá věž. Čili bílý tady vlastně chce krásným způsobem pozičně obětovat kvalitu. Černý zatím ignoruje obraní věže a zahrál jednoduše jezdec F6, aby znovu dostal do hry toho svého pasivního jezdce na E8. Teď už si ten tak může dovolit, protože na D6 kryje druhým jezdcem a jednoduše chce bílého připravit o toho jeho silného centralizovaného jezdce na E4. Bílý zahrál pěkný tah A4. Napadá toho černého jezdce, který teď vlastně nemůže hned někam skočit, protože už by právě nekryl na D6. Takže černý musí zahrát jezdec bere E4. No a teď právě, kdyby bílý vzal jezdce na E4, tak už černý jezdec může klidně skočit na D4. Což ale nechceme, takže bílý velmi správně bere toho druhého jezdce, čili na B5. Navíc, kromě D4 by možná ještě lépe ten jezdec mohl skočit na C3. Postřelec bere E4, což by bylo ještě nepříjemnější a proto je důležité tady vzít na B5. I teď sice může ten jezdec skočit na C3, ale to už nejsou vidličky, předtím by to bylo byly vidličky na dámu a střelce, takže by to bylo jenom napadení dámy, to by tolik nevadilo. A tak černý zahrál věž E8. Jezdce jednoduše pokryl, rozehrál tím věžku, to nemůže být špatný tah, a bílý jednoduše dáma D3. Znovu napadá toho jezdce, protože on na E4 stojí opravdu dobře, a z pohledu bílého je určitě užitečné se tohoto jezdce zbavit. A všimněte si, že už asi 4 nebo 5 tahů tady klidně nechává černému tu věž na A1. Vůbec nemá důvod s ní ustupovat, ať si černý klidně vezme. A tady už to černý nevydržel. Je pravda, že kdyby teď tu věžku nevzal, tak už bílý pravděpodobně ustoupí a černému vlastně nezůstane ani pěšec navíc s tím, že přece jenom ty jeho figurky jsou o dost pasivnější než bílé figurky a tak černý nakonec přece jen si kvalitu vzal. Nicméně po věžbere A1, věžbere A1 je i v tomto případě ta kompenzace bílého naprosto očividná. Černá pole kolem černého krále se výrazně oslabila, bílý má dvojici střelců, krásného jezdce na C6, který stojí opravdu perfektně, protože je navíc podporovaný dvěma svými pěšci. Černý má docela vážnou slabinu na A7. Teď ještě navíc visí jezdec černému na E4 i pěšec D6 může být slabina. Takže tady bych rozhodně neřekl pouze to, že bílý má dostatečnou kompenzaci za obětovanou kvalitu, ale že stojí lépe, protože má jasnou iniciativu. Černý zahrál F5, pokryl jezdce, ale jelikož je to nejsilnější figurka černého, tak my se ji opravdu chceme zbavit. Byla by ovšem škoda dávat za to toho střelce. To nemusíme, bílý zahrál daleko silnější tah F3. Čímž sice trošku zavíráme na nějakou dobu toho našeho bělopolného střelce, ale to může být pouze dočasně a hlavně ten černý jezdec musí couvat někam dozadu. Zahrál jezdec F6, černý. A jak jsem říkal, bílý má
více než dostatečnou kompenzaci, má iniciativu, stojí lépe, ale musí to zahrát správně, protože je pravda, že i černý nestojí úplně špatně, v podstatě mu skoro chybí jenom zahrát něco jako střelec B7, teď tady černý jezdec útočí na toho pěšce D5, kterého navíc právě kvůli tomu tahu F3 přestal krýt střelec na G2, takže jednoduché to pořád není. A zase vám doporučuji si v tento moment třeba video zastavit na chvíli, na pár minut a zamyslet se nad tím, jak byste v takovéto pozici bílými pokračovali. Protože to nemusí být vůbec jednoduché a ten správný tah, který tady bílý zahrál, je, řekl bych, skoro klíčový v celé té partii a právě spolu s tím tahem A3, myslím si, nejhezčí. Bílý si tady totiž správně uvědomil, že ten jeho střelec na F4 už splnil svou roli, dlouho napadal toho pěšce na D6 a trošku vázal ty černé figurky právě k obraně toho slabého pěšce na D6, teď už ale napadá jenom střelcem, není vidět, čím by dál mohl na D6 napadat a hlavně, že tou obětí kvality, jak jsme říkali, tou poziční obětí, výrazně oslabil ta černá pole kolem toho černého krále a když už na té dlouhé diagonále, která je navíc ještě oslabená tím tahem F5, to znamená, černý vlastně teď nemá žádného pěšce, který by mohl zablokovat tu diagonálu, tak na té diagonále naopak bude perfektně stát ten bílý černopolní střelec. Velmistr Michalevský zahrál nádherné střelec C1. Ten střelec se takto přemisťuje na políčko B2, čili právě na tu dlouhou diagonálu A1 H8 a vidíme, že bílý, i když vlastně teď celou tu dobu, respektive počínaje tím tahem A3, hrál aktivně především na tom dámském křídle, tak tady vlastně se přesouvá i k tomu druhému plánu hry a bude chtít hrát aktivně i na královském křídle právě přes ta černá políčka. Černý zahrál střelec B7 a bílý jednoduše střelec B2. To je navíc tempem, když si jezdec na F6, černý ho pokryl tahem věž F8 a v momentě, kdy už právě bílý takto převedl toho svého střelce, tak znovu otevírá toho druhého střelce tahem F4. Bílý mohl zahrát i E4, bude to možné i v dalším tahu, ale on se rozhodl pro asi ještě lepší plán, jakým způsobem dál aktivně útočit na tom královském křídle. Černý teď zahrál tak, který asi není úplně šťastný, ale jeho pozice se vůbec nehraje dobře, protože teď už na E4 skočit nemůže. To by jednak bílý mohl jednoduše sebrat toho jezdce a pak vlastně získat dalšího pěšce, ale hlavně po jezdce z G4 může klidně přijít výměna na E4 a dáma C3. No a teď vlastně vidíme, že tady na té diagonále A1 H8 černý vůbec nemůže konkurovat té bílé baterii a černý král začne mít obrovské problémy. V podstatě asi neřešitelné problémy. Bílý tak po tahu černého, který, jak jsem říkal, není asi úplně šťastný, ale černá pozice se nehraje snadno, po tahu H5 zahrál jednoduše H3. Černý šel král H7, to byla vlastně taková myšlenka toho H5, aby toho svého krále trošku lépe schoval na H7. A teď právě mi vymyslel velmi pěkný postup, který sice možná objektivně není ideální, tady už ta partie pravděpodobně probíhala trošku i v časové tísni, ale to rozhodně je velmi zajímavý, tento plán. Bílý zatím nechce dělat E4, protože tím by vlastně otevíral nejen svoje figurky, ale i ty černé figurky, protože by tady otevřel dámu černou, případně věžku, musel by vlastně odevzat tu svou dvojici střelců. A on tady vymyslel tak střelec F3 a místo toho by rád třeba později zahrál G4. V podstatě takový plán, že zahraje něco jako král H2 nebo F2,
aby mohl tu věžku převádět na to královské křídlo, buď na G1 nebo na H1, a otevřít vlastně alespoň jeden sloupec na tom královském křídle proti tomu černému králi. Černý chtěl věž F7, bílý král G2. A teď po dáma C8 se bílý právě dopustil nepřesností. On tady zahrál to G4 rovnou. Což ale nemusel, to trošku uspěchal. I protože černý tady opravdu nemá moc to hrát, chybí mu ta aktivní protihra, skoro může jenom čekat, co ten bílý udělá, protože ty bílé figurky jsou tady daleko lepší. Můžeme si všimnout, že černý sice má kvalitu navíc, ale ty černé věžky nedělají v podstatě nic v té pozici. Ty jenom brání jednak svého krále, jednak toho slabého A7 pěšce, takže ta kvalita tady vůbec nehraje žádnou roli. A bílý tady mohl úplně v klidu zahrát třeba věž H1. A takto vlastně připravit ještě lépe ten tah G4, s tím, že kdyby černý šel třeba A6, aby měl nějakou protihru na dámském křídle, tak bílý pochopitelně vůbec na A6 měnit nemusí a může klidně zahrát B6. Čímž by si jednak vytvořil tady silného volného pěšce a zároveň ty černé figurky by nadále zůstaly velice pasivní. Po G4 ovšem černý také reagoval špatně. Mu se nechtělo otevírat to královské křídlo, ale v tento moment úplně jednoduše měl takto na G4 dvakrát vzít. F5 a jezdcem, a i když se tím pádem bílému to královské křídlo více otevře a například i k tomu tahu E4 už se může daleko lépe dostat a časem třeba k průlomu E5, znovu tu máme, vidíme, že vlastně i tady pořád se bílý k tomu E4, E5 může dostat a pokud by se k tomu dostal, tak to bude mít pro černého asi hodně nepříjemné následky, tak ale i černý tady už má trošku nějakou aktivní protihru. Po G4 ovšem černý tady zahrál A6. Snaží se právě aspoň to dámské křídlo trošku otevřít, ale bílý vzal jednoduše G bere H5. A po jezdec bere H5, což je další chyba černého. Jak to tak ale bývá, v těžké pozici se chyby dělají celkem snadno. Bílý úplně jednoduše zahrál střelec bere H5. Zase tím sice dává dvojici střelců, ale tady je důležité, že oslabuje toho černého krále a po G bere H5 přišlo velmi pěkné dáma F3. Hrozí pochopitelně dáma bere H5, ten pěšec na H5 je velice slabý, černý pokryl tahem král H6 a bílý velice logicky zahrál král H2. Aby otevřel ten G sloupec, chce jít věž G1, věž G5 a vidíme, že černý král je najednou strašně slabý. Tady ty černé figurky na dámském křídle mu teď vůbec nemohou pomoci v obraně. Černý zkusil A bere B5. Ale bílý jednoduše zahrál to věž G1. A vidíme, že proti tomu věž G5 v podstatě vůbec není žádná obrana. Černý tak ještě odevzdal dámu, po dáma G8, ale bílý dokonce nemusí brát rovnou, klidně i teď zahrál to věž G5, aby ještě více otevřel prostor proti tomu černému králi. A po výměně na G5 přišel šach na G3 a bílý nakonec tady získává i toho slabého D6 pěšce, na kterého dlouho útočil. A po král H8 ještě zahrál závěrečný takový pěkný tah je zde z D8 a černý se vzdal, protože ztrácí další materiál. Tady vidíme, že ten královský jezdec bílého opravdu udělal nádhernou cestu na té šachovnici. Vlastně z pole G1 přes D2, C4, A5 ho bílý převedl na krásné políčko C6, kde dlouho omezoval tu černou pozici a nakonec takto tahem jezdec D8 ještě i získal další materiál.
To je podle mě krásná partie, která demonstruje bohaté možnosti bílého v té pěšcové struktuře Benony. A bílý tady vlastně hrál tu partii střídavě na obou křídlech, nejdříve na dámském křídle pomocí toho krásného tahu A3, kterým vlastně pozičně obětoval kvalitu, potom ale zároveň i na královském křídle pro změnu nádherným převodem svého střelce z F4 přes C1 na B2 na tu dlouhou diagonálu A1 H8, kde stál do konce partie a sice nakonec už nic dalšího v té partii neudělal, ale natolik omezoval možnosti toho černého právě skrze tu diagonálu A1 H8, že černý neměl nakonec jak toho svého krále ubránit. Doufám, že se vám i dnešní partie líbila a že třeba vás zaujala pěšcová struktura Benony, která, jak už jsem říkal, je sice trošku složitější, ale velice zajímavá a mohou se v ní sehrát opravdu krásné strategické i taktické partie.